Ho, ho, ho! Merry Christmas! Hej, dobrý den, já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Dnes budeme dělat úžasný recept a velice důležitý pro ty lidi, co mají rádi pečení. Dnes budeme dělat, co se jmenuje nougat. Ale pozor, budeme dělat ten čokoládový nougat. A já ten čokoládový nougat používám hodně ve vánočních cukroví a pečení. Například já dělám panettony, ale jenom do toho dávám nougat, nic jiného. A nebo taky já to používám v pralínky na Vánoce a to chutná tak dobře. Pozor, když někdo vám řekne nougat, tak jsou dva druhy nougatu. Ten první je čokoládový a ten je všeobecně v severní Evropě. Německo, Rakousko, skandinávské státy to nazývají nuss nougat. A dá se to koupit v každém supermarketu a je to takhle hotový. A taky je druhý druh nougat a ten je zase bílej a to, když jdete do jižní Evropy, Francie, Itálie, Španělsko, tak tam ten nougat je bílej, ale taky je velice dobrý. Dneska já vám budu dělat ten čokoládový nougat. Co je velice taky zajímavý, když uděláte tenhle recept, tak teoreticky uděláme základ Nutella nebo všechny ty, které se dají takhle pomazávat. Jo? To znamená, je to opravdu velice důležité, samozřejmě se říká, že tenhle je domácí recept, tak víte, jaký ingredience do toho dáváte a chutná to absolutně bombasticky. Poté jdeme rychle připravit ten nuss nougat. Pro ten náš recept budeme potřebovat tyto ingredience. První a nejdůležitější jsou to oříšky. A já používám půl lískový oříšky a půl mandle. Jsou lidi, co používají jenom lískový oříšky, anebo lidi taky používají jenom mandle. Je to na vás. Ale co já dělám, já používám ty oříšky, včetně ty šlupky. Já považuji ty šlupky velice důležitý pro ta chuť a taky tam jsou ty vitamíny. Druhá věc, co potřebuju, je cukr, krystal cukr a poslední věc budeme na to potřebovat mléčná čokoláda. První krok, co potřebujeme udělat, je, že opražíme ty naše oříšky. A zatím jsou dva důvody. První důvod je, že já potřebuji, aby ty oříšky měly vysokou teplotu, protože budu je přidávat na karamel. A tím pádem musí být vysoká teplota. A druhý důvod je, že já potřebuji dostat ty aroma z těch oříšků. A to dostaneme, když je opražíme. Jo? To znamená, dám to tady do pekáč a do trouby na 180 stupňů cca 10 minut. A teď mám 1 minutu, aby jsem nakrájel tu čokoládu na menší kousky. A teď budeme dělat karamel. A karamel je velice jednoduchý. Potřebujeme pánev, jakákoliv pánev je v pořádku a potřebujeme ten cukr. Pánev dáme na maximum, přidáme půlka toho cukru a budeme čekat, až začne ten karamel nebo ten cukr se tvořit do karamel. Jak začne se tvořit, tak přidám tu druhou půlku toho cukru a budeme to míchat, aby jsme dostali oranžový karamel. Pozor, budeme to hlídat, aby se nestalo jako hnědej. Hnědej to znamená, už se moc spálil a bude hořký. To znamená, když uvidíte, že začíná moc tmavnout, vyndáme tu pánev z toho ohně a budeme míchat, aby se to nespálilo. Musíme být trpěliví, vezme to pár minut, až ten cukr začne se rozpouštět do karamelu. Jo? To znamená trpělivost. Tady už vidíme, jak v půli už začíná se to tvořit ten karamel. Jo? Vidíte to? Wow, ten karamel voní tak dobře, ale pozor, karamel je velice horký, to znamená, až to budete dělat, nesmíte na to šáhnout, jo? Extrémně horký. Karamel tady už máme krásně udělaný a přidáme na to ty horký oříšky. Jo?
a zamícháme, aby ten karamel byl kolem dokola těch voříšků a vyndáme z ohně. Wow, to voní, víte co, jak prodávají ty voříšky na ty vánoční trhy. Přesně to je ta vůně. Dívejte se, wow, to je super. Tak, a tady to dáme na pečící papír. Takový důležitý krok. Ten karamel se nalepí na tu pánev a na tu špachtli. To znamená, co já doporučuji, aby zase jste to zapli a dali na to vařící vodu. A ono se to rozpustí, ten karamel, a tím pádem máte čistou pánev. Teď já nechám ten karamel a voříšky jenom tak minutu, aby to vychladlo. Potom ještě to bude vlažný, to vůbec nevadí, a já rozbiju to na malinký kousky. A teď ty malinký kousky toho karamelu a ty voříšky dáme do mixéru. Ten mixér musí být silný, protože samozřejmě potřebujeme rozdrtit karamel a voříšky a oba dva jsou tvrdý. Budeme to mixovat cca 10 minut. A ono, co se stane, nejdřív se z toho stane takovej pudr, mouka, ale potom ty oleje z těch voříšků začnou se tvořit a udělá se taková pomazánka nebo nějaký krém, jo? To znamená, dvě věci. Musíte mít opravdu kvalitní mixér a druhá věc, trochu trpělivost, protože to se stane z toho potom ta pomazánka. Tak, tady jsem to měl tak 4 minuty na pulsating, anglicky se to říká, že to pulsuje a to rozdrtí. Jo, a teď mám takovej pudr, jo, z toho udělaný. Možná větší kousky, to vůbec nevadí. A teď jsme připraveni, aby jsme to zapli a na maximum, aby se nám z toho udělala ta pomazánka. Mixuju, tak najednou začne se to měnit do taková tekutá nebo pomazánková forma. Podívejte se. Tady. Jo? Je to takový pomazánky. A já co udělám ještě? Tady vidím, že na ty boky se chytil ještě takovej ten pudr, tak já to takhle dám dolů. Velice nápomocný je tahle špachtle, spatula anglicky se to jmenuje, opravdu to pomáhá, jo? Protože to takhle dám dolů. Tak, už to mám úplně tekutý. A co ještě udělám? Já tady mezi tím jsem rozpustil tu čokoládu, aby byla tekutá. A já jsem to dal, jak jsem vypnul tu troubu, tak jsem to měl vyplý a potom jsem to do toho dal, tím pádem jsem to využil, to teplo tam, aby jsem to rozpustil. A teď to přidám na tuhle pomazánku a budu ještě to mixovat. Tak,
máme krásně zamíchaný a teď já to jenom naleju do misky. Voní tak dobře. To je jako kdyby jsme byli v nějaký cukrárně a tam to všechno vonilo. Úplně bombasticky. Teď to musím ochutnat. Krásně tekutý. Úplně úžasný, opravdu. Tam co hned cítíte, co ty pražený voříšky, jo? Vánoce, já hned cítím Vánoce, basically. A potom je tam ten karamel. A ten karamel je v pozadí a dokonce ještě to trochu chřupe, jo? To znamená, to úplně úžasný ten karamel tam. A samozřejmě ta čokoláda. Ta to všechno stmelí a je to opravdu úplně absolutně bombastický. I voilà, podívejte se, helejte, je to absolutně suprový recept, chutná to velice dobře a tohle je velice důležité, aby jsme to používali ve vánoční cukroví a pečení, v pralínkách, když budeme dělat domácí pralínky a taky to třetí je samozřejmě ty pomazánky na chleba, chutná to absolutně bombasticky. Já typicky co dělám, tohle zavřu, buď dám do pixle nebo dám stretch folie na tohle, dám to do lednice. A pozor, já to vždycky kamufluju, protože když děti poznají, že já to mám v lednici, tak oni cak a hned to snědí. Já vám moc krát děkuju, že jste se dívali na moje video. Nezapomeňte, příští týden sem dívat zase na nový video, protože příští týden já použiju ten nugát do nový recept. Hezký víkend přeju.